Kolik je hodin? No už jako by 13. Kámo, to je pěkné. Wow. To vymažu, to video. Že já táčím. Ty si děláš prdel, že mě natáčíš. Ne, fakt. Vidíš? No jo. Kámo. Ty to dáš na YouTube. Ne. Ty, ukaž se Jako, na to video. jo, můžu dát. Ukaž se na to video, já tě natočím. Já tě natočím úplně v pohodě. Ne, počkej. Kámo, to tam bylo hezký. Mega prdel. Kámo, a to je dlouhá cesta, že jo? Jo. Už abys natáčel. Budu tvůj kameraman. Kámo, musíme jít až tam. Nejprve jsme tady. S Honzou. Počkej, co tak za kámen? Tak zlatejna. Počkej. Já tě natočím. To jsou hezký kamínky. Jo. A nic. 1 metr, na to ještě tam já dlouhý. Co to je? Takže ani v polovině nejdu. 1 metr. To je kolik čas? To se musím podívat. Tam už vidí. Tady my jsme v lese. Tady jsou teď. Další kolo. Tam nahoře. Kámo. No, počkejte tam, počkejte chvilku. Stůjte. Jo, my natáčíme čum. Já natáčím. Co myslíš, že já? Počkej, schválně. Kámo. Protože ty ho máš zase malý. Ty voláš se. Ne. Dej mi. Se na tebe. Pardon. Já nebudu na YouTube. Já nebudu na YouTube, ale budu mít capku.